Čejčská Sokolovna, poslední lednový pátek večer. Společenský ples v roli organizátorů obec se základní a mateřskou školou. Na pódiu populární Jagerband s Velké nad Veličkou. Vraťme se ale na začátek. Ještě předtím, než parket obsadili tanečníci, návštěvníkům svůj předvedli mažoretky ze souboru Dejna Kyjov. Na závěr ještě společná fotka a hurá domů do Kyjova. V průběhu vystoupení mladých mažoretek se Čejčská Sokolovna zaplnila, až nakonec u stolu nezbylo jediné volné místo. V takových případech mohou organizátoři litovat, že domovský stánek zdejší tělocvičné jednoty se nedá aspoň trochu nafouknout. Tradice společenského plesu v Čejči sahá hluboko do historie. Kolik let, to nedokážu říct, ale z kronik víme, že hlavně za první republiky už tady byla spousta plesů a v podstatě kontinuálně držíme ty plesy doteď. O vkusné dekorace se postarala škola. Tou vůbec největší ozdobou, tedy hned po přítomných dámách v sále, byla tombola. Počtem i hodnotou darů srovnatelná s plesy ve velkých městech. Což ostatně odpovídalo i zájmu o slosovatelné lístky. Máme sponzory, plus protože ten ples vlastně organizuje jak obec, tak ve spolupráci se základní a mateřskou školou, tak spousta rodičů, dětí, jak ze základní, tak z mateřské školy, nám dá nějaký dar do tomboly. Radost bohaté tomboly měli nejenom výherci, ale taky vedení školy. Výtěžek z prodeje lístků přesáhl 30 000 korun. Jsou to peníze, které půjdou na podporu žáčků. Plesová sezóna tím v Čejči nekončí. V polovině února hostí zdejší Sokolovna ples terezínských vinařů.